Utíkej! Utíkej! Čuráci s jebákem jdou na tebe. Stand ground, vy čurák! No jasně, a friendly fire mi to zabije všechny jednotky. Jej, kozáks, ty vole! Zabrali nám pezenty. Zaberte je zpátky. No nebo je popravte, to je lepší. Rozhodli se zradit. Hej, tady je nějaký jaký. Pomsta bude sladká, ty pičo. Je zasraná. Je svinutá. Tyhle, suddenly, Tataři, tyhle. Heresi. To byl krásný výstřel. Kvank. To najet kavalerii zrovna do jednotky, kde jsou, řekněme, kanýři. Non-optimum. Tví spolužáci, komunisti se ti snaží napíchat do hlavy, napchať do hlavy, slovenština. Dneska jsem natočil do squad, vyjde příští pátek, ale nikomu to neříkejte, kurva, je tady 305 lidí. Když si někdy budete připadat zbytečný, vzpomeňte si, že Německo má prezidenta. Ano, papež najede na IADčko a z papa mobilu bude pápá mobil. Bombing intensifies. Dobrý, můžeme vyrazit do Iráku hnedka. Ty vole, ten nasvětlený kokpit je hardcore, ale... Tak, hačneme do toho. Jsem zapomněl, jak to funguje. A do piče, to může být problém. Ha! Houston, máme problém. Budeme muset vyměnit kokpity do piči. Čemu je to přidělaný, kurva? Já tady nemůžu zamířit žádný... Co to, kurva? Ten kokpit rozhejbal celou stanici. The fuck is this? Azimut! OK, tak na tohle se musí jinak. Ty rozbitá kravino. I've got a bad feeling about this. Ono to pohlcuje i rakety. Placka. Ty vole, ten byl vepřovej.